Než toto video začne, můžete zanechat odběr a like a užijte si toto video a pěkně se usaďte. Čau. Takže vás zdravím u dnešního nového videa. Dneska si tady zahráme na Purple Person. Dneska si uděláme takový menší opening. Rank upgrade. A tady to nám může padnout. Je to dost dobrý. A my jdeme na to, takže první. Počkej, co? Jo, 1 milion, dobrý. 1 miliarda. To je 100 milionů. Kam, moc. Dál. Počkej, já se kouknu na ti. To je zrovna ten největší. Další máme tady Minebob. Okay. Dál. Můžeme si z jednoho z nich udělat soutěž. Okay, další, já nevím, jestli se mi to bude vejít, hej. OK, token. Teď to si soutěž nedám. Čeká, to nám psal. 14 milionů. OK, bro. Možná jsem to neměl dělat na téno. OK, teď to děláme zrychleně. Takže OK. Dostali jsme. OK, to je dobrý. To je dost dobrý, kámo. Dostali jsme celkem hodně bod, počkej, uka. Nebyš je to jo, aha, tady někdo položil. A rovnou se otevřeme tady ty tokeny. Udělám takhle. OK. Protože až budu mít to na 100, protože to je ten krumpáč, chci mít až token no, počkej, token fortune, až to budu mít na 100, tak budu dosáhnout hodně tokenů a o to si potom dáme soutěž. Ale teďkon, okay. To všechno asi můžeme dát celna, já nevím. Já tady to jakože moc stavební nevidím. Ale máme tady hodně bod, což asi je od tohle není. Aha, to je PvP. Tak tady to má. Výborně. To tady máme God Crate, což asi rozděláme. Počkej, tady zombie 500. Tak vůbec nevím, co to je teďko. Ale... OK, tak příště zkusím někde sehnat toto a zkusíme si to potom otevřít. Když to si můžeme koupit. I když ne, zkusím potom. Udělám tady video potom. A když tady bude to video, tak vydělávat třeba nějaký slušný penízky. Ale jako první vám semka dám něco na shop. Takže dáte toto a budete tady. A koukejte. Prostě tady. Když na to kliknete. A máte tady toho hodně, což já celkem hodně toho mám. Tak on to tady prodává, víš co, za 700 milionů. Tak teďkon tam je asi moc plno, ale vím, že to někdy určitě otevře. Takže až tady plno nebude, tak tady si to můžete koupit. Prodat. Koupit to asi moc nedoporučuju. A jo, to bude asi všechno. Kvůli tady tomu shopu jsem získal 200 milionů a 200 miliard. A mohli jsme, nebo jako doplnila. Já jsem nějaký peníze ještě měla, ale tak pojďme se. A jo. Já se kouknu ještě, kolik mám tokenů.
3000, to si můžeme koupit mini nuke, ale to asi dělat nebudeme. Ještě dneska zkusím dosáhnout 3Z, což jako pochybuju asi, ale možná bychom to mohli zkusit a to bude všechno, tak čau.